Ahoj, rozhodla jsem se, nebo respektive napadlo mě, že bych mohla začít točit videa o knihách, které jsem přečetla. Jakože od tohoto okamžiku, nebo respektive zrovna dneska jsem jednu knihu dočetla, tak tou bych chtěla i začít. Neměla jsem na mysli, jakože bych se vracela nějak do minulosti a z paměti tahala, co všechno jsem přečetla, protože za svůj život jsem přečetla už stovky knih. A bylo by samozřejmě nad moje možnosti všechny ty příběhy jednotlivý dát dohromady teď. A pochopitelně se správným názvem knihy. Taky bych chtěla říct, že si tyhle videa nějak nepřipravuju. Jo. To video to mě napadlo zcela spontánně. Takže teďka o tom mluvím. Teďka mě to napadlo, tak teďka jsem to hned začala natáčet. Takže kdybych náhodou jakože mluvila z cesty nebo něco takového, tak za to se omlouvám. Knihy si vybírám podle toho, jak na mě prostě zapůsobí svým vzhledem. Nikdy nečtu ty řekněme, upoutávky, abych tak řekla. Protože mi to může zkazit první dojem. Už se mi to xkrát stalo, že jsem si to přečetla, ten stručný děj, co tam vlastně je na té předsádce nebo kdekoliv bývá umístěný v té knize. A zjistila jsem z toho stručního děje, že takovou knihu bych číst nechtěla. Potom, řekněme, po čase jsem si tu knihu z knihovny půjčila, aniž bych se na to podívala, to znamená, jsem nevěděla, prostě jsem bafla knihu podle názvu, řekla jsem si, jo, jmenuje se to takhle a takhle, to může být dobrý, vezmu si to. A až doma jsem zjistila, že to je právě ta kniha, kterou jsem číst nechtěla původně, no ale když jsem ji potom začala číst, tak jsem zjistila, že prostě, že to je skutečně dobrý román, dobrý příběh, takže vzhledem k tomu, že takový situace se mi stávaly už opakovaně, tak jsem tyhle ty stroční obsahy přestala číst úplně. Takže knihy si vybírám podle názvu vesměs. Prostě, anebo podle autora. Ano. Někdy podle autora, že v minulosti už jsem od něj někdy četla něco a mohlo by se mi teda i další dílo od něj líbit. Někdy to je zklamání, no ale někdy se stane, že prostě narazím na další dobrou knihu. Takže, tady ta kniha je to tam vidět? Shadowrun? Nezačínejte si s drakem. Jo. Začněte si s drakem. Tu knihu jsem si koupila z knihovny, z výprodeje, z vyřazených knih. Když jsem si tu knihu přinesla domů, tak jsem ji v podstatě začala číst poměrně rychle, protože já mám ráda příběhy, kde jsou draci. A tak mě to samozřejmě nalákalo poměrně rychle, začala jsem to číst a poměrně rychle jsem pocítila jisté zmatení. Až teprve vlastně následně jsem zjistila, že to je už druhá kniha, v podstatě, která volně navazuje na první, která se jmenuje Shadowrun. No, trošku to zmatení tam bylo, nebudu zapírat, že mi trvalo asi možná 100 stránek, než jsem tak nějak začala víceméně chápat ten svět toho příběhu. Protože tohle to je fantasy, tak je to svět úplně mimo realitu samozřejmě. Je to svět, kde jsou nejenom draci, ale i mytologické bytosti doslova. Jsou tam elfové, jsou tam, jak jsem vzpomněla, draci, jsou tam orkové, jsou tam trpaslíci, ale to všechno, kromě draků, to tam vysvětleno nebylo, odkud se berou draci. O elfové, orkové a takové věci, to, co jsou vyloženě jakože humanoidi, tak to byli původně lidé. Ale protože se na zemi probudila magická síla, tak to začalo samozřejmě mít vliv i na lidi. A lidi se začali měnit, začali jaksi mutovat a stávali se z nich metalidé. Metačlověk to byl najednou. Prostě náhle se v jeho životě stal tak nějaký zlom. To tam taky vysvětleno nebylo.
že vlastně najednou se ten člověk začal určitým způsobem měnit a stal se z něho elf nebo ork nebo něco takového. Hlavním hrdinou tohohle příběhu je Samuel Werner, který se v podstatě hned na začátku knihy probírá z náročné operace, kdy mu do spánku vložili datajack, aby se mohl napojit na počítač. Což je pro mě taky docela matoucí záležitost. Jsem se musela vlastně vyrovnat s tím, že v tom příběhu jsou adaptovaní lidé. Že ti lidé jsou vylepšený různýma takový kyborgové to jsou. Jinak to těžko můžu nazvat. Protože někteří jsou tam hodně, hodně vylepšení. A ten Samuel Werner, on původně byl takovým řadovým pracovníkem v jedné korporaci. Já teďka najdu, jmenuje se Renraku. Ta korporace se jmenuje Renraku a jsou to vlastně takový, jak bych to nazval, takový svět ve světě. Ty firmy, nebo respektive ty korporace, oni svý zaměstnance nejenom zaměstnávají, ale oni jim vlastně dávají veškerý zázemí. Oni vlastně mají určitý komplex a ti jejich pracovníci tam žijí v tom komplexu. A někde v tom komplexu samozřejmě i pracují. To znamená, představte si, já nevím, nějaký město, jakože třeba tady Břeclav. A je to jedna firma, je to jeden podnik, jedna korporace. A všichni obyvatelé jsou zaměstnanci vlastně jedné té korporace. A ta korporace dělá všechno proto, aby zaměstnanci tam samozřejmě zůstali. V podstatě, jakože když už jednou stoupíš, tak není úniku, něco takového. Veškerý zázemí jim zabezpečují a snaží se, aby ty lidi u nich chtěli zůstat. Protože vlastně tam jsou samozřejmě určitý stupně hierarchie, jakože pracovníci a určitý samozřejmě firemní tajemství a tak dále. Takže firmě by se v podstatě nevyplatilo, aby vlastně člověk přešel do jiný korporace. A nevyplatilo by se jim to natolik, že každýho uprchlíka chytají. V tom příběhu samozřejmě ne reálně. Reálně máme v podstatě ještě na výběr, že jo, kde budeme pracovat. A ten hlavní hrdina, ten Samuel Werner, byl jedním z pracovníků ty korporace Renraku. Probudil se po operaci, kdy mu byl vložen do hlavy datajack. A zároveň v podstatě už, když se probral z té narkózy, tak se dozvěděl, že jeho sestra se začala měnit taky v cosi něco. To tam ale v průběhu celé knihy to tam nebylo řečeno, v co se ona vlastně už proměnila, anebo mi to nějakým způsobem uniklo. Ono vlastně tomu Samueli Wernerovi od začátku jde o to, aby se mohl spojit se svojí sestrou. Jenomže pak se všechno začíná komplikovat, zamotávat a on se stane uprchlíkem z Renraku. Prostě najednou zjistí, že něco skřípe, něco neladí a dostává se do toho jakoby vnějšího světa. Mezi ty metalidi a mezi vlastně ty běžce stínové, aby tak říct, protože to jsou jakoby ten svět mimo ty korporace a běžci jsou, jak to říct, lidi, nebo to jsou spíš hekři. Já bych to nazvala teďka jakože hekři to jsou, kteří nabourávají systém těch korporací pomocí těch datajacků a vnikají do toho matrixu vlastně firemního a snaží se odtamtud čmajznout něco, pardon, ukrást něco, co by se dalo nějakým způsobem speněžit. A z toho vlastně žijou ti hekři ve stínech a kvete tam docela ten šedej biznis teda opravdu hodně.
A peníze se tam, nebo to jsou kredity. Kredity jsou tam, ty peníze se jmenují nuiny, to je strašný slovo. Prostě kredity nějaký a jsou tam kreditní hulky. Takže těch peněz se tam mele sem tam poměrně hodně. A samozřejmě ten normální svět korporací by to nebyl takový příběh, kdyby tam nebylo cosi prohnilýho, že jo. Samozřejmě něco tam musí skřípat, něco tam musí být špatně. A jinak by vlastně ten stínový svět neměl z čeho žít. Takže jeden z těch velkých papalášů, který se jmenuje Drake, a je to velký zvíře mocný v těch korporacích. A to už je jedno, jestli to je Rendraku, nebo jestli to je ten Unit Oil, nebo co to je zmíněný. To už je úplně jedno. Prostě je to velký zvíře mezi těma korporacema. Prostě je to machr. A u Samuela Wernera se začnou nenadále, nebo respektive asi, těžko říct, jestli nenadále, nebo jestli to už bylo dávno a jen teďka se to začíná ukazovat, se začíná jí probouzet magické schopnosti. Takže to vypadá, že Samuel Werner, který ve stínovém světě přijme jméno Twister, nebo počkat, jestli to je Twister nebo Twist, to je jedno, Twist. Přijme tohleto jméno, zbaví se své minulosti, jakože Renracký, a začne svoje magické schopnosti, ale až ke konci příběhu, až když to dokáže tak nějak přijmout, že ta jeho naprosto racionální podstata je vlastně tak trochu nabouraná magií. Si to hodně dlouho si to nedokáže připustit, protože byl vychovaný vlastně v té korporaci, kde všechno tohleto mýtický a magický všechno je odsunováno do těch stínů a nemá to tam co pohledávat. A on najednou je vržený mezi vlastně elfy, orky a trpaslík tam je a jsou tam draci a jsou tam kokatrice, takže on je vlastně vržený do tohodle všeho, jeho to totálně semele. A nakonec vlastně on zjistí, co chce, zjistí, že ten svět těch korporací rozhodně není takový, jaký si představoval, že je. A začne rozvíjet ty svoje magické schopnosti. Opatrně pomalu. Nejdřív zjistí, že když vstupuje přes ten svůj datajack do Matrixu, jakože do počítače, tak má šílený bolesti hlavy, což je průvodní jev těch jeho magických schopností. Ono se to totiž mezi sebou tře tohleto. Když je člověk vlastně pracovníkem v Matrixu, jakože když vstupuje do počítače, tak zároveň nemůže pracovat ve světě magie, jakože provozovat magii, protože oni tyhle ty světy jakože spolu nemůžou koexistovat. Tak on tímhletím způsobem vlastně potom prostřednictvím toho jednoho dalšího stínového člověka zjistí, že on je vlastně mák. Já jsem čekala, do konce toho příběhu jsem čekala, že opravdu začne ty svoje magické schopnosti používat ve velkým. No ale bohužel teda, nedočkala jsem se, možná, že to je v té následující knize, ale to už schválně taky nebudu. Takže on zjistil, že ten, abych se vrátila, že ten Drake, ten velký borec, je vlastně podrazák, dá se říct takový, že hrabe pod sebe. A že je to vlastně drak. Šílenost taková, totální šílenost. On vlastně ten sám, on vyjde do astrálu, no to zní šíleně, totálně, jakože totální magořina. On vlastně, když usne, nebo respektive chce vystoupit ze svého těla, tak jeho fyzické já musí být někde v bezpečí, protože když ho v té chvíli někdo zabije, tak přijde samozřejmě úplně o všechno, i o to astrální já. Takže on vystoupil ze svého těla a když vystoupí ze svého těla, tak vidí svět poněkud jinak, v jiných barvách a v jiných aurách.
A on každého člověka, nebo každou bytost, to je přesnější, každou bytost vidí tak, jak ve skutečnosti je. A toho Drakea, který vlastně se na venek projevoval jako normální člověk, tak on zjistil, že to je drak. Uviděl něco takového dračího s křídlama, s prackama, tlamou, ale navenek se ten Drake jevil jako člověk. A s tímhletím on měl konflikt. S tímhletím Drakem, pomlčka Heslichem, který vystupoval jakože na jedné straně jako Drake a na jedné straně jako drak Heslich, a přitom to je jedna a tatáž bytost vlastně. Ale to ví teďka jenom ten sám, a on už to ale rozkecal těm svým kamarádům. Ale předtím to věděl málo kdo teda. A on ten Drake na tom teda kořistil velice. No ale aby úplně nerozkecala všechno, nemůžu vykecat, že jo. Tak ten Drake, ten nakonec toho příběhu jakože měl umřít, ale těžko říct, jestli umřel, protože tam je napsaný, že spadnul do vody. A nikdo ho neviděl vylíst. Což už je takový, jakože někde vylíst mohl, ale prostě ho nikdo neviděl. Něco takového. No, takže tak nějak, jako bych chtěla uzavřít tu první knihu. Doufám, že postupně, jak začnu točit ty další videa, tak se i můj projev, řekněme, začne vylepšovat, protože tohle to je skutečně naprosto spontánní video. Já jsem si to nijak nechystala a to, co mě napadlo, to i vykládám. Že? Takže to může dopadnout všelijak. Takže žádám, abyste byli tak nějak jakože trošku schovývaví. A pokud jste někdo tu knihu čet, tak mi tam pod tohle video napište do komentáře svůj názor především na tuhletu knihu, jakože jestli se vám líbila nebo ne. Mně osobně připadá tahle kniha opravdu dobrá, ale protože já nejsem schopná číst knihu po druhý, tak já už se ke knihám nevracím, že jo. Možná je to škoda, možná ne, já nevím, ale já už tu knihu po druhý číst teda nebudu. Ještě bych taky požádala kromě toho, jestli kromě těch komentářů na tuhletu knihu, pokud jste ji četli, tak jestli byste mi třeba nemohli dát tip na nějakou knihu, kterou bych si eventuálně mohla přečíst, pokud ji v knihovně seženu, a potom bych následně natočila nějaký video. Takže se s vámi z toho prvního videa loučím a doufám, že to druhý už bude poněkud, řekněme, lepší, takový víc reprezentativnější, abych tak řekla. Takže uvidíme se zase, až přečtu další knihu. Ahoj!